Zdar, tady Strojda, vítám u dalšího videa. Už omlouvám se za takový nějaký výpadek, ale tak to už jste zvyklí, že si točím asi jak chci. Mám chuť natočit video, tak jsem si říkal, že si udělám procházku do Penny, koupit nějaký pivo, takže tady to máte. Nebude to ale z přírody, možná trochu pár stromů uvidíte. Škoda, no, je docela hezky, takže by nějaká vycházka do přírody byla taky fajn. No. Ale to je jedno, ptáčkové zpívají, tak aspoň něco. Dost bylo k úvodu, dneska mám takový příběh, ani ne, ale prostě důvod, proč jsem dneska byl v práci. A nebude to nějaký smradlový moc, to moje vyprávění. Takže tak, jdem na to. Tak ještě než začnu, tak chci jenom připomenout, že zítra je v Liberci ten takový minisraz můj s Liberčákama, zatím jsou tam včetně mě 4 lidi nahlášený, nikdo další se nepřihlásil, ale kdybyste měli chuť, tak to dejte vědět a stavte se. Informace a tak jsou v tom videu, který taky dávám do popisku o tom srazu. Napadlo mě jak trochu ozvláštnit tyhle ty rozklepaný videa z ruky, střídat levou a pravou ruku. Tím pádem se budou točit ty záběry na mě a bude to takový zajímavý, strašně zajímavý. Hele, a proč točím tohle téma? Já jsem samozřejmě dneska měl do práce pondělí, ale okolnosti způsobily to, že jsem doma zůstal a řešil jsem ucpaný odpady, což je taková věc, co se občas stane. A není to nic zvláštního, jo? Nebo zvláštního. Je to taková nepříjemnost, ale mám kolem toho takových pár jako bodů, které mě hodně zaujaly dneska. Zmínit. A první, čím začnu, je to, že my už tímhle máme jednu zkušenost ještě z dřívějšího bydlení. Takže od té doby si dáváme bacha na to, co splachujeme a co ne, samozřejmě. Když to není žádný jako překvapivý, ale to je jedno. No a tenhle barák, i když teď jsme kde rekonstruovaný, tak prostě se to nějak ucpalo, no, a nevím, jestli to je úplně naše přičinění a tak. To je jedno. Ale už tehdy, když jsem to řešil tehdy zpětně, tak jsem googlil nějaký firmy, co to řešejí. A zjistil jsem, co to je za parádní jako, taky jako řemeslo. Parádní. No hlavně já jsem našel nějakýho typka, co řeší tohle čištění kanalizací odpadů a tak. Ten působí někde ve středních Čechách. A měl hustý web, ten vám dám do popisku, doufám, že tam ještě je i ty fotky, protože on tam úplně s takovým zápalem psal o tom čištění těch kanálů, že to bylo fakt úplně strašně poutavý, jo. Prezentoval tam ty nástroje, co se na to používá, jak sondy různý a tak. A měl tam fotky od profesionálního fotografa, prostě různých jakoby scének z těch jako kanálů a různý věci, co se z toho dá vytáhnout. Zajímavý. Tak mě to dost zabavilo o tom studovat a tak, a pak jsme to stejně řešili nějak své pomocí a vyřešili. No. Výměna mečů. No a to jsem mohl vidět vlastně dneska naživo. Jo, protože vlastně tím, jak to bylo taky komplikovaný, ještě to není ani dořešený, to si zmíním asi na konci. Tak jsem viděl vlastně fakt všechny ty sondy, že jo, nebo takhle sondu s kamerou, kterou prostě strkají do těch trubek, aby viděli, co tam je za problém. Čištění vodou, jako vysokým tlakem, což je hadice, že jo, nebo proud vody, kterým se to stříká, ale zároveň se na to nasazuje hadice, která má jako trysky zpátky, takže to vlastně tlačí tu hlavici té hadice dopředu a tím jako zase to proráží ty odpady a tak. A úplně nakonec, jo, tak na to jsme té techniky úplně nakonec použili, protože tam je nějaká prostě komplikace, ale to musím dostanu ještě až na konci, ať máte nějaké překvapení, strašně zajímavé. Nějakou sondu. A to je prostě, že tam strčili do té trubky nějakou sondu a pak měli k tomu takový přístroj do ruky, takový pistoli, a tím mohli vyhledávat, kde ta sonda je, aby zjistili, kudy vede to potrubí. No ale vtipný bylo to, že to vytáhli v takovém hezkém kufru a tak. A to byli dva týpci z nějaký firmy a volali šéfovi, protože to neuměli pořádně používat. Tak mu volali, aby jim řekl to a jak, protože se nestihli na to zaškolit. Tak já jsem říkal, ty vole, mrknu na YouTube, ne? Tak jsem se tam podíval na tu krabici, na ten název, tak jsem to dal hnedka do YouTube, našel jsem hnedka nějaký tutoriál, jak to používat, tak jsem jim tam radil s tím, jak to pustit a tak to bylo docela vtipný. No, takže v dnešní moderní době všechno je prostě na netu a na YouTube hlavně, jo, tam pak máš prostě celý videonávod a to je prostě super. Ale zbyte pak dořešili s tím šéfem, ten jim taky něco radil a bylo vidět, že se v tom vyzná, jak jsem, protože to měl nahlasit i odposlech, takže ten se asi ten YouTube video zkouknul a tak.
Takže jo, to je ta první část o té technice, která na to je fakt zajímavá. A ta práce, když je taková jako smradlavá, tak může být dost jako nápaditá a překvapivá. Hele, zbytek si řekneme, až nakoupím to pivo a nějaký tortily a takovýhle věci. Tak zatím. O tom, jak jde penis s dobou, o tom svědčí tady bezlepkový koutek. Super. Tak nakoupeno. Na co jsem chtěl ještě říct. To proč to jako by nevyšlo a co se s tím ještě bude dál dělat, no, protože, jak jsem říkal, jo, to je rodinný barák, rekonstruovaný, a předtím to byl starý barák, podle švagra, už tam stála 1930 někdy, protože má nějaký mapy starý, jo, a ta kanalizace tam je asi jako záhadou, jo, protože oni to teda jako zkoumali, co tam je za problém, a zjistili, že to tam úplně ne přímo jde asi do nějakých klasického kanálu, ale že tam je prostě někde nějaká šachta nebo něco, prostě úplně byli z toho zmatený, tyhle dva týpci zkušený. A bude se to muset řešit, že se tam prostě to někde vykopé a musí se tam dostat do nějaký trubky a zprostkoumat to prostě z jiného úhlu a tak vůbec netušit, co s tím je, včetně těch moderních sond a tak. No. Takže to trvalo docela dlouho, teda dlouho, jak hoďku. Jo, ale fakt to skončilo takhle jako záhadně. No. To bylo dobrý, aspoň, že jsem mohl tam vzít prcka, nebo já jsem ho držel náručí, protože měl bačkory jenom, ale že jsem mu ukazoval, co tam dělá a že čistí ty trubky a že tam prostě jsou bobky a tak jsem to celý vysvětloval, že když se spáchne něco do záchodu, že to nezmizí jako ve vzduchu prázdnu, ale že to jde do těch kanálů a oni tam měli i otevřený poklop na silnici kanálu, tak jsem mu tam ukazoval a on, že tam chce vlíz, tak to jsem říkal, že ne. A tak, takže to byla dobrá příležitost mu jako to zasvětit do takového světa za oponou. Jo, to docela bavilo, jak tam prostě strkali nějaký to péro instalatérský tlustý, který tam prostě jak ho poskakovalo, tak on se tomu strašně chechtal a tak. Pak jsme koukali na tu obrazovku té kamery, co tam měli. No ale to jsem trochu odbočil. Protože tohle myšlenka na to, jak to tam je prostě celý takhle propojený a nikdo neví jak, tak mě přivedlo k tomu klasickému tématu a to nebudu nějak rozvádět, protože to je jaký fundamentální téma. Že prostě celá ta naše civilizace prostě stojí na těch věcech, na spoustě věcech, technologiích a tak, a my prostě nevíme, jak to funguje, jako my řadový občané. Jo, a prostě i tohle, jsem se nějak zasek, tak jak navážu. No prostě, že všechno má za sebou nějaké takové fungování, které vyžaduje nějakou podrobnější znalost, aby člověk do toho prokouká. Tady u toho tohle je ještě docela triviální, ale to platí samozřejmě pro jakýkoliv technologie a já nevím, tu elektřinu a počítače a všechno. Jo. A ten svět je prostě pro nás takový jako samozřejmý. Je to blbý splachování na záchodě, ale přitom prostě zatím jsou takový tak plný věci jako záhadný štoly a starý kanalizace, o kterých nikdo nic neví a tak. A ještě mi to připomnělo jednu věc, takový poslední. Jak je zásadní dokumentace, což je pravidlo. No to světlo je stejně za mnou. Což je pravidlo nejenom pro tady správce kanalizací, ale prostě i pro manažery a tak. Prostě jakmile se něco dělá, nějaká práce, pak vy od ní odejdete a za 5 let se té práci má věnovat někdo další, nebo za 30 let. A prostě když nemá k tomu dokumentaci, nemá prostě popis žádnej. Ať už to je prostě popis zdrojového kódu, nebo nějaký aplikace, nebo plány prostě kanalizace, tak je prostě jak slepej. Jo, a musí to prostě složitě takhle zkoumat a vlastně reverzně inženýrovat, dá se říct. A je to komplikace, takže dokumentovat. Tím se řeší, když máte třeba problémy s pamětí, jako já, tak. Yes. No, tak to je asi všechno. Nevím, takový pokec, no. S trochou tady přírody po cestě do Penny. Takže pokud se vám to líbilo, dejte like a slibuju, že příští video už bude nějaký pořádnější asi. Já jsem měl nějaký nápady, co natočit, ale samozřejmě pak už, když nebyla chuť, tak jsem se na to vykašlal. A můžete mi k tomu napsat nějaký koment. Já musím jít takhle, abych na mě bylo cítit. A ještě chci natočit jednu věc, ale to natočím až řeknu čau. Zase se mějte u toho dalšího videa a čau.